Já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu jdu teoreticky testovat další věci z hračkáren, další hračky, protože dneska jsem se rozhodla tady otestovat různé značky věcí, jako jsou squishy věci, což jsou věci, které mačkáte proto, aby vás to jako odstresovalo, prostě antistresové hračky, jo. A mám tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 různých druhů a cenově jsou tak, některý tak, takže uvidíme, jestli vlastně ceny tady mají, hrajou nějakou roli, jestli fakt je to kvalita, nebo jestli ceny jsou jenom prostě přepálený. Takže to uvidíme v dnešním videu. Já bych začala, nevím čím, asi vám nejdřív ukážu, co tady mám. Mám tady stickballs. Aha, to bude asi, mám tady takovýhle hovínko zlatý. A to tady říká, že teda můžete to mačkat, nebo to můžete házet na nějaký terč a asi jako na zeď, že na zdi to bude asi držet, pak to postupně bude padat, nevím. Vypadá to zajímavě. Stálo to 129 korun. Další tady mám mož, což je, doufám teda, já se to nepamatuju, dřív jsem to vydávala hodně často. Jsou to takový jako malý skvišíci, mělo by to tak být. Vypadá to takhle, vypadá to hodně roztomile. Je tady přeškrtnutá cena 199 a je to vlastně předělaný na 99. Takže uvidíme, jestli jako za tu cenu 199 to předtím mělo význam, nebo to zjistili, že je to fakt špatný a dali to na těch 99. Uvidíme, proč je to slevněný. Pak tady mám jednu hodně levnou věc, tam myslím stála 29, 35, tak nějak korun. Je to delfín, jo? Můj oblíbený zvíře delfín a tučňák. Delfínu tučňák by byl nejlepší, ale delfínu tučňák asi jako jen tak někde neseženete. Takže delfína jsem vzala. Další, tady máme další Stinky Pool Stretch Ball. Další hovínko a asi smradlevý hovínko, nebo nevím, proč se jmenuje Stinky. A dá se natahovat, je to prej hodně stretchy. No ale to vůbec si nepamatuju, kolik stálo, ale tuším, že to bylo něco mezi 50 až 100 korunama, takže to stálo, no, myslím nějakých možná, jestli to nestalo 59,90 nebo 69,90, tak nějak to asi mohlo stát. To jediný si nepamatuju, protože lísteček jsem od toho prostě zahodila. Další tady máme něco, na co se těším, a to je takovejhle obrovský míč, plnej slizu. Je to slime ball a můžete to mačkat, natahovat jakkoliv a mělo by to být úplně mega. Je to 10 cm míč a stál 79 korun, což si myslím na to, že je to slizový míč a že by měl být fakt skvělý, tak je to docela dobrá cena, takže doufám, že mi to nesklame. No a jako poslední tady máme za 99 nějakýho mačkacího človíčka, který má na sobě v oblečení. Uvidíme. Takže nejdražší z dnešního videa zřejmě bude tohle z toho vínko, který je jemný, tvarující, natahující se, lepivý a ještě ke všemu se lepí ke zdi. No, tak uvidíme. Tak jo, vůbec nevím, čím mám začít. Začínám Stinky Poo. Hnedka ze začátku něco smradlavýho. Nevím vůbec, jestli to bude smradlavý nebo ne. Jo, jako smradlavý to je, ale Ne, že by to bylo jako nasmraděný, jo, tak to je hustý. Ne, že by to bylo nasmraděný jako že by to smrdilo jako hnusně. Smrdí to výrobou. Ale sledujte to. What in the world? OMG, já vám, v tom je nějaká hmota, jak kdyby tuhý lepidlo to bylo. Můžete to vidět, je to takový bílý. Ale můžete to vlastně tvarovat a fakt ono to ten tvar na chvilku drží. Tak to je hodně zajímavý. Tohleto jako antistresová hračka je absolutně úžasný. Jako hnedka z začátku se laťka nasadila docela vysoko. Tadyhle teda já můžu vidět, nevím jestli vy, asi ne. Můžu tady vidět to bílý uvnitř. A fakt je to podle mě prostě nějaký jako lepidlo nebo něco.
Pokud by vás zajímalo, co je v těchto těch antistresových věcičkách, tak někdy můžu udělat video, kde vlastně tyhle ty antistresové stretchy, boly a squishy věci otevírám a společně vevnitř, vlastně společně zjistíme, co je uvnitř. Takže pokud by vás zajímalo to, tak až se vrátím z Ameriky, tak bych vám tohle video udělala. Takže číslo 2 si vybírám tohle, protože na to se fakt těším už hodně dlouho. Ahoj slize. Jo, takže tenhle ten sliz bude spíš jako voda sliz. Bude to hodně, hodně, hodně vodový. A tyjo, zajímalo by mě, kdybych vlastně tohle z toho otevřela, vylila to do nějaký nádoby, jestli by to bylo jako hotový sliz za prvý, a jestli ne, tak jestli by to šlo třeba zaktivovat a udělat z toho ten sliz, což by bylo hustý, to bychom mohli zkusit teda v tom otevíracím videu. Mám takový pocit, že to sliz nebude, protože já tady vidím, že mi to teče jako voda. Ale je to fakt hustá koule a za to, jakože to stalo 79 korun, je taková obrovská a žádným způsobem se nemůže stát, že kdyby vám spadla nebo něco, že by se rozbila nebo že by vám něco vyteklo. Líbí se mi, že to není ta Orbeez koule. Já ty Orbeez koule mám ráda, ale ty Orbeez zevnitř, když to takhle mačkáte, tak se prostě roztřišťujou a postupně z nich máte jenom kaše a pak to vypadá hnusně. Když to tohleto vypadá moc hezky, je to třpitivý, ten sliz vevnitř musí být super, takže... Jsem na to zvědavá, jestli až budeme otevírat tyhle sliskvišíky, jestli tam bude použitelný sliz. Dále tady máme, otevřeme muž, na což já jsem hodně zvědavá. Je tady nějaký králíček, křeček, tučňáček. Tak to se pěkně odfouklo. Takže... přijde vám to takhle, už cítím, že je to opravdu squishík. Oh, oni jsou dva. Tak jo, ok. Já jsem dostala to, co jsem chtěla. Takže máme tady takovejhle plagáteček, kde je teda takovejhle plagátek těch mož. Ježimaria, podívejte, kolik jich můžete nazbírat. What? Ok, takže jako první tady máme něco, co jsem chtěla, a to je... tady, tučňák. Je to tučňák a má na sobě, že je vzácný. Jej, tučňák je vzácný. Kde pak to máme? To nejsi prase, ne? Ty nejsi prase. Jsi brděl, ale se... jo, aha, tak teď už to vidím. Jo, tak má uši, no tak to vidím. Má to uši, no tak už to vidím. Vzácný, oh yeah, já jsem to nějak vychytala. Akorát teda, jak to bylo v tadyhle v tom obalu, tak je to zmačkaný, není to moc hezký. Za 199 korun, kdybyste si to koupili. No, takže, nevím, jestli to vidíte, ale tadyhle vám chci ukázat, že to má uši, takže je to vlastně zajíc. Má to takovýhle mini obličej a tadyhle to má kytičku. Tadyhle mám možmož číslo 2 a to je teda tučňák, můžete vidět, má i takový ty malinkatý pacinky. No a tadyhle má teda zobáček a oba dva jsou teda vzácný a jsou takový podle mě prostě, já nevím, je to jako, je to hezký, je to surprise, baví vás to rozbalit, ale co s tím? Jsou fajn na mačkání. Jako to jo, ale jakože by mě to bavilo, to mě teda nebaví. Hlavně oni jsou takový lepivý, že vlastně hned se vám na to nachytá bordel. Budete muset mít buď to pořád umytý ruce, anebo se s tím prostě nehrát a mít to někde vystavený. Že to vidíte, jak je to lepivý. Jo, hodně, hodně lepivý. Ale strašně smrděj. Fuj. Zatím jsem byla se vším spokojená, kromě těch mož. Hnedka ze začátku jsem si říkala, že je to super, že bych mohla koupit na další videa víc, ale teď už mi to tak nepřijde, takže mož mě nejvíc zklamali zatím. Ale pořád tady máme ještě 3 a já hrozně chci zkusit to nejdražší, co tady dneska máme, a to je tohle to zlatý hovínko. Ale myslím si, že bychom si ho měli nechat až na konec, protože si myslím, že bude fakt skvělý. Takže zkusíme v tom případě stress figure a neboli takovýhleho panduláka, který stál teda 99 korun. What?
To je jak, vidíte to? Jak kdyby mu napuchla hlava, nebo ruka, nebo noha. Juj. A jako to je teda takhle v oblečení. A vy to můžete slíknout. A oni vám tam dají takovýhle nápis forget it, jako zapomeň na to. Je to hračka pro děti, tak sakra, proč tam píšou takovýhle divný věci. Upřímně, kdybych se teďka měla vybrat, jestli za 99 korun koupím dítě tohle, nebo tohle, tak na 100% tohle. Protože ano, sice tadyhle z toho můžete pořád slíkat, oblíkat, ale je to podle mě nechutný. Jinak ještě jsem se teda tadyhle nepochlubila s tím, že to neskutečně smrdí. Když se podíváte zblízka, vidíte tam takový bílý kousíčky a to je tam úplně všude a když to vlastně dáte pryč, tak se vytvoří nový a nový a nevím, co to je a je to strašně nepříjemný na rukách, takže tohle tu věcičku já určitě nedoporučuju. Zatím doporučuju všechno, ale tohle ne. Jako další tady máme hodně levnýho delfína. Tak ten je hodně lepivej. Takže delfín vypadá takhle, je hodně živej a je hodně lepivej. Oh my god, sledujte. Juj. Takže tohle je taková ta plácačka na zeď, na okno, na stěny, na všechno. A natahující je to hodně, akorát brzy přijdete o ocas, protože ten ocas se jednoduše utrhne. Když si chcete hrát s ploutvičkama, tak brzy přijdete o ploutvičky, protože ty se brzy utrhnou. Ale jinak je to celkem roztomilý. Určitě bych to nebrala do bazénu, protože opět smrdí to, je to lepivý, nevíte, jaký chemikálie se z toho můžou někteří říct jako vypouštět, odpouštět. Prostě nikdy nevíte, jako co to může za sebe jako vydávat. Jo, určitě bych po hraní si umyla ruce, protože fakt, jak říkám, smrdí to a zanechává to lepivou skvrnu na ruce. Ale jinak jako na hraní je to fajn, ale když si dohrajete, tak prostě hygiena je nejdůležitější. Takže to byla věc, kterou bych řekla o tomhle tom krásným. Ale on je fakt pěkný, jo, on je fakt nádherný. A podívejte, takhle spolu to vypadá fakt hezky. Takhle se mi to líbí. No a máme tady poslední Stinkball, jej. Má to hezký otevírání, to se mi líbí. Ok, takže první dojem, smrdí to nějakou chemikální sakra. Ale fakt, že hodně, tak to je nejsilnější smrad ze všech, který tady zatím byly. No to si ze mě děláte srandu. Tak tohle je hodně zajímavý. Máme tady dva stejné produkty, akorát tenhle stál 130 korun a tenhle stál cca 60-70 korun. A oba dva, sakra, jsou úplně stejný. Oba dva mají... Tak jo, beru to zpět. Tenhle ten má kromě toho bílého lepidla v sobě ještě nějaký kuličky. Nebo ne kuličky, nějaký jako maličkatý zrnka, který jsou jak kdybyste tam měli sůl. Nevím, jak to vysvětlit. Ale jinak je to celkově úplně stejný, kromě toho, že tohle má teda nějaký jako kousky. A musím říct, že z dnešního videa 100% jsou tyhle ty dvě věci nejlepší. Protože ten zbytek je takovej, ještě jako tohoto celkem ujde. Jo, to je takový, že se s tím můžete házet, hrát. Každopádně tohleto by bylo všechno z dnešního videa. Která z těch squishy věcí se vám líbila z dnešního videa nejvíc, tak mi napište dolů do komentářů. A taky bych tam dole v komentářích chtěla vidět vlastně nějaký vaše rady ohledně squishy, třeba jaký vy používáte nejčastěji, jaký kupujete nejčastěji, který jsou podle vás prostě nejlepší. Třeba někdy se podívám do obchodu a podle vašich rad nějakýho koupím a tady ve videu můžu ukázat.
jaký testování hraček byste hlavně chtěli v těchto z těch videích vidět, tak mi řekněte, já dám na vaše přání a koupím v hračkárnách ty hračky, které třeba vy byste chtěli, ale nevíte, jestli pro vás budou dobrý, a tak byste chtěli, abych já je na video otestovala. Určitě to tam dolů napište, já se pak do hračkárny podívám, koupím to a přijdu na video a otestujeme to společně. Před Vánocema určitě budu testovat víc hraček, aby byste si mohli vybrat, kterou teda na Vánoce chcete a nechcete. Takže pište o 106, který klidně 10 hraček, který byste vy chtěli, a já třeba tu vaši vyberu. No a teď už by to bylo všechno z dnešního videa. Nejhůř to odnese tenhle ten hnusák. Fuj. Mějte se nádherně, uvidíme se u dalšího videa a ahoj.